Kateřina Křížová před malou chvíli prohrála ve finále kvalifikace, když tady na ITF turnaji v Milovicích, když podlehla ve třech setech švýcarské hráčce Kristýně Milenkovičové v poměru 6-4, 4-6, 3-6. Tak Kateřino, jak jste to dneska viděla? Tak první set byl z mý strany dobrý, hráli jsme dobře obě a ty dva sety vlastně potom jsem nezvládla fyzicky. Pojďme tady se na to podívat nějak postupně. Prakticky celý zápas, tam bylo několik dlouhých výměn. Čím si to vysvětlujete? Tak ona byla hodně solidní z základní čáry, fakt jako dobře běhala. A jako překvapila mě. Takže já jsem s ní musela hrát, vlastně jsem, nebo musela, snažila jsem se s ní hrát další výměny a počkat si vlastně na ten nahraný balón, abych to zabila a ten první set se mi to fakt dařilo, takže jakoby, nevím, nedělali jsme tam moc chyb, fakt tam byly jako hezký výměny, dlouhý, dobrý tenis. Prakticky celý zápas jste se taky nemohla opřít o servis, co se dělo? Tak to já mám celý svůj tenisový život, prostě můj servis to je bída a to dneska ten servis byl ještě dobrý. Jakoby bolely mě nohy, takže já jsem se tam moc jakoby nechodila do kolen, tak jak bych měla, tak asi tím. Když jste si vypracovala na returnu break, tak prakticky téměř všechny jste nedokázala v zápětí potvrdit. Co tam rozhodovalo? Já nevím, hlava. Asi hlava, já nevím. Kdybych to věděla, tak to neudělám. Ve třetím setu, tam jste si vyžádala medical timeout. Co se tam dělo? Co vám bylo? Tak mě bolej nohy, takže... Takže jsem si chtěla chvíli jakoby odpočinout a ona mi to teda rozmasírovala, no. Překvapila vás něčem soupeřka dneska? Nevím, dobře, hrála ze základní čáry asi. Hrála dobře. Před námi je ještě poslední český future v Jablonci, chystáte se tam? Ne. Tím pádem asi předpokládám, že bude konec sezóny, tak jak ji hodnotíte, celkové hodnocení? Špatný. jako nic moc, no. Uvidím, snad bude příští sezóna lepší. Co cíle, jaké si máte do příští sezóny? Kam byste se chtěla posunout? A nebo co zlepšit? Zlepšit všechno. Všechno zlepšit a kam se posunout, to fakt nevím. Uvidím, jak to půjde, no. Tak jo, díky a přeji vám hodně štěstí v nové sezóně.